Duškova Strak, 120 km 97. Viděli jsme poměrně utahaný první zápas s Paolo Matálem. A hlavně 4 kola a proti němu Dživat Poturák, ale i on měl hodně těžké první utkání s Danem Jerlingem. Takže rozhodně to není souboj dvou odpočatých. Nicméně daleko hůře na tom fyzicky vypadal právě Basrak. Což není co divit, to extra kolo s nepříjemným Matálem muselo dát hodně zabrat, tak uvidíme, jak se jižanské derby boxuje v ringu. Překlopený high kick, Kyokushinkai karate také byl základ Basraka a ono to jde vidět. Poturák proti němu připomíná dorostence trošku. Dobrá na spodek a poté na hlavu. Poturák dělá hodně práce na kraji žeber a na spocích svého soupeře a teď je tady první počítání, o které si víceméně Basrak řekl. Tak on tam dopadl ten spodek, dobře trefený Dživatem Poturákem a ono to zase bylo vidět, že vlastně chviličku to trvá, než ten spodek doběhne. Poturák to má ráno, už jsme na to upozorňovali v prvním kole. Poturák je rád tluče ty spodky a Duško Basrak v tom prvním zápase od Paola taky pár schytal. Znova tam byl ten spodek od Dživata Poturáka. Další. Dživat přesně ví, co chce a myslím si, že zatím stojí Andrej Gridin asi. Tak určitě je nesmysl, aby svo 10 nebo 15 cm vyšším člověkem se pokoušel boxovat na dálku, na hlavu. Přiběhne k němu, štípne ho po spodku a běží pryč. A další krásný na kraj žeber. A v rámci litery pravidel je tohle konec. Dvě počítání v jednom kole znamenají v pyramidě konec. Což znamená, že Duško Basrak jakkoliv byl z toho nešťastný, tak nemohl dále pokračovat. A Poturák si zajistil postup do finále ještě rychleji, než jeho soupeř Roman Kleibl. Tady byl ten první, předtím jste viděli i druhý. Poturák je tedy druhým finalistou a dáme si finále Poturák Kleibl.